Tak čus všichni, Halloween je za rohem a proto si dneska otevřeme speciální Pokémon edici Trick or Trade. Jdeme na to. Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na kanále Nighty Skido. Jak jste si asi všimli, máme tady trošku halloweenskou výzdobu, protože dneska budeme otevírat tady tyhle speciální boostery, speciální halloweenské Pokémon edice Trick or Trade a mám pro vás jednu zásadní novinku, o kterou rozhodně nechcete přijít. Pokud jste tady noví, anebo z nějakého divného důvodu neodebíráte tenhle kanál Nighty Skido, tak okamžitě naběhněte dolů a klikněte odběr. A my už jdeme na tu zásadní novinku. Víte, já jsem tak trošku puntičkář, hrozně rád do věcí kecám a proto jsem chtěl pro vás vytvořit speciální místo, kde budete moct nakupovat nejenom moderní věci, moderní produkty, moderní boostery, moderní sety, ale i vintageové věci, vintageové karty a vintageové produkty. A právě proto jsme spojili síly s klukama z TCG Lovers a vytvořili jsme společný projekt, který jsme nazvali Gengar.cz. A náš společný projekt Gengar.cz přesně tohle splňuje. Najdete tam nejenom nový produkty, ale i starý produkty. Nejenom fresh edice, ale i vintageové boostery, vintageové karty a vintageové produkty. Samozřejmě je to pro nás něco novýho, takže prosím, buďte trošku trpěliví, než si to všechno sedne, než bude na e-shopu všechno, co chceme, aby na e-shopu bylo. Samozřejmě tady tyhle Trick or Trade boostery, který budeme dneska otevírat, už na e-shopu najdete, protože to aktuální edice, protože se blíží, dámy a pánové, Halloween, takže tyhle boostery už tam dávno jsou. A samozřejmě jsou tam ještě i další booster boxy, trainer boxy, tinky, karty. Mrkněte se, odkaz na e-shop Gengar.cz najdete dole v popisku videa. Budeme rádi, když nám napíšete, jak se vám e-shop líbí a samozřejmě budeme rádi, když si něco vyberete a u nás si nakoupíte. Takže tohle k našemu novému společnému velkému projektu, který jsme pro vás chystali. Můžete se těšit na spoustu nových věcí, nových soutěží, nových akcí, nových produktů, takže je se na co těšit. A protože máme říjen a protože se blíží Halloween, tak si dneska otevřeme tady těchto 10 boosterů Trick or Trade, kde hledáme samozřejmě toho krásného Holo Gengara a spoustu dalších krásných karet, takže jdeme na to. Tak dámy a pánové, bez dalších okecávaček jdeme na to. Nejdřív se podíváme na tenhle krásný art na těchto boosterech Trick or Trade, který za mě je úplně boží. Je tam Gengar, je tam Pikachu a vypadá to docela spooky, vypadá to fakt dobře. A je tohle maličkej set, já si myslím, že tenhle set obsahuje nějakých 30 karet možná, takže fakt prťavej set v každém. OK, můžeme v prvním boosteru hnedka otevřít Holo Gengara, kterého jsme chtěli vytáhnout v dnešním videu. Dobře, dámy a pánové. Zapomněl jsem poznamenat, že v každém boosteru najdeme jenom 3 karty a myslím si, že jedna z nich je holo a dvě jsou non-holo. A my jsme hnedka v prvním boosteru vytáhli tematicky Gengara, což nemohlo dopadnout lépe. Jak vidíte, tak na každé té kartě budeme mít takový symbol a takového Pumpkin Pikachu, který samozřejmě zase odráží tady tuhle halloweenskou atmosféru. A máme tady toho krásného Holo Gengara, který měl být chase karta pro dnešní opening. OK, máme tady Lampenta, zase vidíme Pumpkin Pikachu a máme tady Poltergeista a zase Pumpkin Pikachu. Celý set Trick or Trade se samozřejmě nese v duchu Halloweenu, takže tam najdeme nejenom Gengara, ale najdeme tam i Mewtwo a spoustu dalších děsivých Pokémonů. Každopádně hnedka v prvním boosteru jsme, dámy a pánové, vytáhli naši chase kartu pro dnešek, je to Gengar a je to krásná karta. Gengar je jeden z mých nej Pokémonů, protože zase původní 150 a kdo by neměl rád Gengara, je to největší badass, takže právě proto jsme po něm pojmenovali i náš e-shop Gengar.cz. OK, hodně nice. Jdeme na další booster, dámy a pánové. Teďka si nejsem úplně jistý, jestli v tomhle setu je i Holo Pikachu. Myslím si, že jo. Třeba ho i vytáhneme. Ale nejsem si úplně jistý. OK, každopádně máme tady Chandelier Holo Pumpkin Pikachu. Máme tady Zubeta, další přece jenom takovej halloweenský děsivý Pokémon. Děsivý, prostě halloweenský. A máme tady Poltergeista znovu a Pumpkin logo Pikachu. OK, třetí booster, dámy a pánové. Tady tohle jsou docela fun boostery a chápu, že pro rodiče tohle musí být skvělý, protože ty boostery stojí, oh Mewtwo, ty boostery stojí pár korun a je to super právě na Halloween, proto se to jmenuje Trick or Trade, protože u nás to tady úplně tak nefíčí, ale v Americe chodí děti, obchází domy a dostávají cukrovinky, dostávají sladkosti, takže chápu, že dostat booster je trošku zajímavější, než dostat pitlík bonbonu, aspoň za mě teda. OK, máme tady Holo Mewtwo, které je hodně nice. My si dneska asi vytáhneme všechny chase karty, dámy a pánové. OK, máme tady Hatinu.
a máme tady Sinistý, máme tady tenhle děsivý fialový čaj. Schválně mi napište, dámy a pánové, jestli někdo z vás slaví Halloween, nebo jestli si aspoň třeba zdobíte dům nějak, a nebo jestli to jde úplně mimo vás a držíte se českých tradic, protože mě třeba Halloween se mega líbí, ale protože tady to prostě nefičí, tak bohužel máme smůlu. Takže další holo v dalším boostru je Dusk Noir. Máme tady Hatrim a máme tady Mystery Wars. A zase Pumpkin logo Pikachu. Jdeme rovnou na další booster. Jsou to takový mini boostry, trošku mi připomínají Celebrations, protože tam bylo taky a 4 karty byly tuším Celebrations. Zase Gengar. OK, dámy a pánové, tak to se mi mega líbí. Máme tady holo Gengara, už druhýho. Dáme ho tady k tomu původnímu. Jo, to je hodně nice. Máme tady Spinaraka, zase Pavouk Halloween. Jde to krásně dohromady. A máme tady Ghastlyho. Máme tady krásnýho Ghastlyho. Toho si dáme tady k těm našim krásným Gengarům. OK, jdeme na další booster tady toho setu Trick or Trade, který, jak říkám, je fakt maličkej, takže je dost jednoduchý ho zkompletovat, takže pokud byste chtěli a si zkompletovat nějaký moderní Pokémon set, tak tohle je skvělý start, protože tady těch karet je pár. Máme tady Miss Magius, Riedos, a máme tady Hontra, máme tady Ghastlyho, Hontra a Gengara, skvělý. A jak jsem říkal, tady tohle je malej set, takže chápu, že pro spoustu lidí tohle bude zajímavější zkompletovat a hlavně rychlejší, než kompletovat třeba Brilliant Stars nebo cokoliv novýho, Lost Origin, Astral Radiance, všechno to jsou obří sety, které obsahují prostě 150, 200 a víc karet. Spoustu Trainer Gallery karet, spoustu Secret Rare, takže zkompletovat takový set je docela náročný. Tohle na druhou stranu je very, very easy. OK, máme tady Mimikyu, což je úplně geniální halloweenský art, krásný. Máme tady Fantuma, máme tady Pumpkaboo, což jak chápete, je taky dost halloweenský. Já nevím, jestli vidíte ty naše Pumpkaboo tady za mnou, ale tohle je krásný halloweenský motiv. A máme tady Mimikyu a dáme si ho vedle Gengaru a zatím si myslím, že docela dobrý. Dámy a pánové, ještě máme 3 boostery tady toho setu Trick or Trade a já si pořád nejsem jistý, jestli tady není nějaký Pikachu. Tady teda rozhodně není. Máme tady Hatterene holo, máme tady Lampenta a máme tady Markrowa. Opravdě jsem nečekal, že vytáhneme 2 Gengary a prvního vytáhneme hnedka v prvním boostru, což je naprosto magický a nemohlo to dopadnout líp. OK, máme tady Chandelier, máme tady Litwicka a máme tady Dusclopse. Dámy a pánové, přichází čas na úplně poslední booster dnešního openingu tady toho halloweenského setu Trick or Trade a já doufám, že jste dole naházeli lajky a hlavně, že jste mi napsali, jestli se vám líbí náš nový projekt Gengar.cz, který jsme dělali hlavně kvůli vám a hlavně pro vás. Oh, tady taky není ten Pikachu, já si myslím, že ten Pikachu v tomhle setu není, ale na tom boostru mě to trošku zmátlo. Každopádně máme tady Hatterena, máme tady Pikachu, takže je tady Pikachu. Já jsem to věděl, že tady je Pikachu, ale nemáme ho v holu. To nevadí, dámy a pánové, máme ho non-holo a poslední je Nikit, který mi do toho setu teda moc nezapadá. OK, dámy a pánové, já vám moc krát děkuju za pozornost. Napište mi do komentářů, jestli jste taky rozbalovali tady tyhle halloweenský boostry Trick or Trade a jestli jste vytáhli Gengara, Mewtwo a Pikachu v holo, protože to jsou moje chase karty tady z toho krásného halloweenského malého setu. OK, dámy a pánové, to je pro dnešek úplně všechno. Já vám moc krát děkuju za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dole kliknout like, odběr a video nazdílet, ať ho vidí co nejvíc lidí. A já se budu těšit příště tady u nás na kanále Nighty Skido. Tak se mějte fajn.